A hned jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme oby od Iris, děkujeme moc a rovnou takhle na začátek. Je to oby 2D, což je mega cool a strašně se na to těším. V pozadí je strašně hezká hudba a čím to je Iris prostě jak papír. A hlavně si všimni, že je hrozně divný. Já jsem si říkal, tvoje ten pes je taky 3D nebo 2D a pak jsem se kouknul z té strany a kurňa není. No, je to divný. No, jo, dobře. Takže celý oby se nám změnilo na 2D, dokonce i já. Přeskákejte tohle oby, uvidíte se na konci nebo mezi tím, co budete skákat oby. OK. Nás tady bude provázet, máme tady stromy. A je hustý, že to je černobílý, je to dost nezvyklý u Iris, většinou to je strašně hezky barevný a teďka je to černobílý. Koukám, že tamhle máme vzadu taky postavit, takže Vendo, jdeme na to. Dobře, v podstatě, asi... jako my teď musíme hlavně poznat, že co je teda laser, že jo, klasika, jo. Ale mně spíš přijde, jo dobrý, můžeš přes to přejít. Šlapat po Iris a její vlastní checkpointy, to se mi vcelku líbí, doufám, že na to koukáš. Aha, počkej, víš, já tady nemám nic. Aha, tak tady je Irisina postavička. Aha, já tady fakt nic nemám, já jsem si právě říkal, to jako mám skákat jako, jenom jako do vojdu. Tohle jako je poprvé a naposledy, co můžete na mě šlapat. Já si to užívám. Já tady nic nevidím, jak vlastně mám blbě nějak načtení. Dobře, tak já fakt nevím, možná se mi to načte až teď, nevím. Je to možný, někdo se na nás připojil, jdeme dál, jdeme po bílejch, typu, že to tmavý teda bude jako červený. Doufám, že se to nebude měnit a vypadá to, že ne. Ha, ježiš, já mám tak ráda, že Iris moc ty troly nedělá. Tady zase Iris pošla po mý ksicht. Dobře, jinak tě mám ráda. Tohle mi bude dělat trošku problém, tenhle ten první, já musím vždycky skákat. Chtěla jsem říct jako pospátku, nebo jako, že chápeme se proti tomu, ale nevím, jestli to zvládnu. A tady taky znova. Vždycky jeden je takový rychlejší, no. Jo, dobrý. Vládla jsem to na třetí pokus, ale máme to. Tady se hezky držíme za ruce, to je tak hezký. Jdeme, typu, že bude Iris. Jinak zároveň mě napadlo, jak je to jako 2D. No. Tak v podstatě, že... Ježma, co to tady další obrázek, co to je? Dobrý. Dobře, no. Že jak je to jako 2D, tak jako, nebo přijde jako kdybychom to měli vybarvit, víš? To by bylo hustý omalovánky, Iris. Dobře, to nic. Myslíš si, že to bude... Jako ne. Teďka to budu já. Kdyby bylo omalovánkové oby, že bysme to pomalu jistě nějak vybarvovali. No jo, to bylo hustý. Je to Venda. Dobře, jdu tam. Tady doufám, že jako aspoň... Ježi, počkej, ona nám tam teďka drží vlasy. Moje paruka. Paruka. Počkej, jako ona nám jako ty vlasy bere? Očividně jo. Myslíš, že to budu já? Ne. Typu, že to je Iris. Jo. Milujeme balet? Co? Ha? To nedá smysl. Čápe ty roznožky. A máme i ty sukínky. To je cool. Ježiš, tak to je fakt divný. Proč se krám balet, to chci pak vysvětlit. Jo, docela by se to hodilo. Jo, ježiš, tak to se pak musím zeptat, co tím bylo myšleno, proč zrovna balet. Ale dobrý, myslím si, že by nám to zrovna asi nešlo, ale za pokus by to asi stálo. Maki. Sorry, mám dlouhou ruku. Dobře, zvážil jsi i na konci. Jsem to chtěla už proběhnout a vymstilo se mi to. Ty tvé ruce jsou fakt nějaký velký. Krása. No, sláva. Ježiš, tohle je trošku šajnovka, to nevadí. Tohle toho se můžeme dotknout. Ok, takže obskakování. Ano. Skvělý, jsem ráda, že se toho můžeme dotýkat. Nemám ráda, když se toho nemůžeme dotýkat. Zase Iris, jo. A teďka, jo, takový most prostě. Tady to přeskočím, to malý nepůjdem. A pošlapí ten ksicht. Pošlapí ten, počkej. Trapáci od Iris. To je jako, že v podstatě ona dělá jako songy a to jsou jako, že ze Spotify, takový ty obrázky, jo, že jo? Jo. Kora, již já jsem spadl, kurňa. Co tam bylo? Korean Boys od Makoušek. Jo, jasně. Proč mám tu botox samou drž? I když teďka ji mám namalovanou, tak to vypadá dost podobně, ale tohle je hrozný. To je šílený. A jako ten týpek to má být jako nějaký, já nevím, mafián asi, ne? Možná. To si děláš prdel, ne? Abyste tohle pochopili, tak vždycky, když s Iris voláme, tak
nám začne zpívat tohleto. Ona to zpívá. Ona to zpívá. Ne, já. Takže a pak už se to jako chytí, že se občas jako přidáme, no. Na jednu stranu už bychom to jako taky chtěli slyšet znova, jo, takže jako měli bychom už teda někdy zavolat, že? Je pravda, že občas se nám stalo, že nám to napsala i na streamu, že jo? To bylo těsný. Dobrý, teďka jdeme, jasný, pod tmavým nespíme. Jo, pod tmavým nespíme a první, a co stoupne, tmavý. Ne, to nebylo hned první, tam se jako dotkly moje veliké paty. Víš, mě přetížili a udělala jsem takový to, když člověk jako škobrtne. Ne, že ne, tohle trošku vypadá jako divný klavír. Nebo piano, chápeme se, jako klávesy, kdyby to byly. Hop, ježišmá. Na tohle se máš těšit určitě. Ne, obskakování. Je, počka, tak teďka musím vybrat nějak správnou stranu, já to umím vždycky jenom z nějaký strany. Ha, mám to. No, dobrý. A co je tohle? Ježiš, kurňa. Mosty. Daj se vybrat. Ne. Neříkej mi, že tam něco je. To je v hajzlu, no. Je tam něco. Ne, hele, prostřední. Já to radši vždycky... Dobře, tady to nejde. Takže tam je asi nějaká Z, že jo? Že ta, která to nejde jako. Vážně. Viděla jsi mě? No, šel jsi tudy. Dobře, co nešel? No. Nešel, no. Takže vpravo hezky. Tak běž dál, ne? Ty jo, na co čumíš, vole, to už jsme mohli mít vybraný. Radši si skočil, jo, radši si skočil. To vypadá jako dalmatín. Jako jo, ale vyhnout se těm tečkám, to je jaký složitý, no. A dobrý, zvládli jsme to. Tohle. To je bludiště, najdi bludiště. Jo, print, no. Je pravda, že tohle se nám už objevilo už jednou. Kudy? Dobrý. A co je tohle? Kvíz! Jsem tam! Co to je? Čuč na to! Oh můj bože! Teď si zahrajeme hru, kde uhádnete svoje náhledovky videí z mých her. Yeah. No, tak toto je školní kvíz, to je jasný. Tohle školní kvíz, jo. Počkej, tam musím najít, tohle... počkej. Karoby. Ne. Ale počkej, ne. Tohle letní. Na 200%. Tak ne, no. Tak jarní. Zvířecí ven maky oby, tam jsou určitě. Zvířecí, kovbojský to nebude, podej zvířátka, tam byl takový plišáček. Vánoční, tohle, no do prčic. Find the button to nebude. Ven maky 2020, oby. Kdy jsme dělali Dva. Svatbu jsem chtěla říct, protože tam jsem měla ty šaty. No, tam spíš šlo o to, že to bylo hodně stará. Jako tohle je hodně no. Starý. No. Houbové. Robotický. Jo. Hustý. Nevím, proč jsem hned umřela, ale... Byl tam laser, úplně na konci je laser. Dobrý, tak co je to? Počkej, školní jsme říkali, jarní, zvířecí, vánoční 2022 a houbové a laser. Kde je laser? No přímo před tebou. Jo, mě to nějak divně spavnulo, nebo já jsem asi prostě, jak jsem prošla, tak jsem, no to je jedno. Dobrý. Jsi spíš myslím, že jsi šla rovně, no a nečekala, že to něco vůbec bude. Je to dost možný. Máme tam nějaký story. Vypadá to, že jste se dostali do městečka klonů. Proč se to jmenuje městečko klonů, se ptáte? No jsou to vaši kloni, kteří, jak to říct, jsou vadní, najděte skrytý teleport, abyste se dostali do dalšího levelu. Okay. Tak srandu, ta makina tady. Jak kdybych měla okolečko míň. No, a to je normálně, to je hustý, z tyhle tý strany nejsem, víte? Maky není? Maky je. Maky není? Ježiši. Maky je. Dobrý, kde máme další? Hele, skrytý teleport máme teda najít, jo. No, spíš hledám, kde máš klona dalšího. Tady je, mám ho. Co? A byl tam jenom klon. A jo? Můj, jenom můj klon. Jo, já jsem taky neviděl žádnýho jinýho, tak já nevím. Jo, potom máme jít. Já jsem... Vyber si správnou cestu. Co to je zase? Je to vpravo. Teda doufám. Dobře. Jo, zase vpravo. Předpokládám večko do prostředka. Vpravo do prostřed. Ne, kurňa! A do prostředka. Jo. Dobře ty, ale... Random. Jsem zkoušel random, no. Teď si musíš taky najít správnou cestu, no to je hnusaj list, to je jako podpásovka. Takže vlevo, doprava, tudy, dál bysme nepřeskočili. Tam skočit, akorát já jsem tam nedoskočila, že jo? No, ani do prostředka to nejde. Kam do prostředka? Kudy?
No běž, schválně. Tudy. A dál nevím. No. Tady, tohle je blíž. A teďka sem. Bych řekl, že... Doprostřed. Mhm, tak, tak ne, no. No. Ty jsi skočil hned za mnou? No ty jsi žil tam, měl si počkat. Ne, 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 já jsem ti důvěřoval, vidíš to? Ty jsi mi jako důvěřoval, no to je hovodina. Ne, já... Kurně černota tam podělaná. Vendoš ani neumí skákat. Což mě vůbec jako nepřekvapuje, že jo? No, jako jo. A máme tady domeček. I vole, já se na to vykašlu. A radši přes tohle to nebudu skákat, to je takový podezřelý, ta čára. Stále jsi to neskočil? Ne. Já... Oh, máme tady závod, Vendo, máme tady závod. Dobrý, čekám na tebe. Jo, zvládl jsi to. Point. Jo, to bude určitě na 200% ten laser, jak jsi říkala. To určitě bude laser. Jsem čekala, že na to zapomeneš. No. Byl to laser. Já, tohle, já jsem tam prostě blbě si stoupil, kurňa, no tak jak znova. Pojď Vendo, skákej, už tam skoro seš. Dobrý. Hlavně já se cítím hrozně těžký, jak mám na sobě tu tušku. Jak to poznáš. Teď si trošku zazávodíme, co je na to, ok Vendo, pojď. Vážně závodíme z těch věcí. Z těch, já bych si to chtěla ale celkem přečíst, pokud tam jsou další. Ne, to jsou stejný. Jo? Furt do kolečka. 3, 2, 1, teď! Já jsem spíš čekal, jak se řekne, že já bych si to chtěla poslechnout, ty písničky. Já bych si je rád poslechl, no. Nějakou audio verzi chceme? Ano, přesně tak. Potřebujeme audio verzi všech těch písniček, prosím. A, jsem první. Já jsem tam byl dřív, ale dobře. Já jsem viděla, že jsem byla dřív. Já jsem zase viděl, že já jsem byl před tebou celou dobu. Ticho buď, ale já to tak viděl. Doufám, že se vám tohle obě líbilo, bylo to trochu jiné, než dělávám, ale za pokus to doufám stále. Rozhodně. Tamhle maky. Rozhodně to stálo. A tamhle druhá maky! Ne, to je Iris. Kde? Sorry. Iris? Maky? Venda? Seš tam úplně nahoře na střeše. Ještě bych třeba očekával, že budeme mít ještě jako nějaký, jako tohoto šedivé, nějaký šedivý merch třeba, jako, ale tak nevadí, no. Já bych si ho rád koupil. Parat, prosím tě. Já doufám, že se vám to líbilo nám moc. Bylo to neobvyklé, jiné, ale strašně dobrý, si myslím. My jsme se aspoň takhle pobavili. Já doufám, že jste se pobavili i vy. Budete to mít v popisku videjka. Rozhodně hoďte sem like a dejte like na tuhletu minihru v Robloxu. A děkujeme Iris a my se vidíme příště. Mějte se krásně a čus. Čus.